stříbro a zlato. Už byla provedena. Žádné další. V základě rozpočtu sestaveného ještě sociálně demokratickou vládou. Indikátorů, o které se můžeme opřít, se nedomníváme v tomhle roce. Tak Čína udělala bezné politici a byrokracie. Tak okamžitě. Staven velmi, velmi naprosto nepochybně, když se podívá. Krásný večer, dámy a pánové. Dovolte mi přivítat vás už po 17. tady v Top Hotelu Praha u slavnostního předávání zlatých korun těm nejlepším finančním produktům uplynulého roku. Korunovace je v tomto případě víc než příhodná, vzhledem k tomu, že slavíme 100 let naší československé, posléze české koruny. Měny, která má právě svatováclavskou korunu na své základní jednokorunové minci. A je to vlastně podobné jako logo této soutěže, této ankety. Jejíž výsledky závisí na hodnocení téměř 400 odborníků, kteří tvoří finanční akademii. Práci rozhodně nemají lehkou vzhledem k tomu, jaká je konkurence na českém trhu a jak se ten trh velmi, velmi rychle mění. A tentokrát museli členové Finanční akademie vybírat z 207 produktů 73 společností, a to v celkem 22 kategoriích. Než se k ním dostaneme, dovolte mi poděkovat těm, bez kterých by tato anketa nemohla existovat. A dovolím si začít záštitou, za kterou děkuju Ministerstvu financí, konkrétně ministryni financí Aleně Schillerové, kterou mi dovolte tady přivítat a pozvat na pódium a požádat ji o úvodní slovo, protože o financích je to tady především.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za milé přivítání. Jsem ráda, že jsem tady po druhé. A je mi velkou ctí, že budu moci předat zejména cenu bankovní účet roku, protože víte, že jsem zástupkyní ministerstva financí. Já dnes nebudu mluvit o rozpočtu ani o žádných opatřeních, které připravuje ministerstvo financí, ale budu mluvit o k tématu, které se týká dnešního večera, týká se ceny. Jsem ráda, že za mnou na logu je pořád naše česká koruna, která slaví 100 let. A doufám, že ji ještě budeme dlouho mít, protože se nechystáme přijmout euro. Ale především bych chtěla říct, že ministerstvo financí také přispívá k tomu finanční gramotnosti. A to nejen legislativou, protože jsme přijali, řekla bych, docela revoluční zákon o spotřebitelském úvěru, který narovnává celou řadu problémů v této oblasti. Přijali jsme zákon o distribuci pojištění zajištění a také revoluční zákon v loňském roce, novelu zákona o směnárenské činnosti, které nebo právě směnárny kazily velmi pověst, zejména tady v Praze. To znamená, my jsme udělali těmto praktikám jasnou přítrž. Ale věnujeme se i oblastem kapitálového trhu, to znamená, máme program, který pomáhá zájemcům o firemní dluhopisy zorientovat se v této složité oblasti a máme také program národní finanční gramotnosti, kde chceme především působit ve školách a vlastně pomáhat vysvětlovat to, jak strašně důležité je mít ekonomickou znalost a ekonomickou gramotnost. O to víc si vážím takovýchto projektů a vaší práce, protože k tomu přispíváte také. Takže těším se na příjemný večer a děkuji vám za pozornost. A já děkuji paní ministryni Aleně Schillerové za to, že to dnešní slavnostní předávání zahájila a chci poděkovat také za záštitu guvernérovi České národní banky, který poskytuje už tradičně pan Jiří Rusnok se bohužel z pracovních důvodů musel nakonec omluvit z dnešního večera, ale dovolte mi pozvat na pódium ředitele měnové sekce České národní banky Petra Krále a poprosit jeho o zdravici. Děkuji za slovo, hezký dobrý večer také ode mne, dámy a pánové. Já bych chtěl v první řadě poděkovat organizátorům této vpravdě velkolepé akce za pozvání a omlouvám, jak již bylo řečeno, pana guvernéra i celou bankovní radu, kteří jsou na výjezdním zasedání na Slovensku, neboť dlouholetý guvernér Národní banky Slovenska, pan Josef Makuch, končí ve své funkci a pořádají jakousi rozlučkovou akci. Již zde bylo zmíněno, že letos slavíme 100 let zavedení československé koruny, to jest vlastní měny, měnové jednotky našeho národního státu. Česká národní banka při té příležitosti zorganizovala spoustu akcí. Jedním z vrcholů byla výstava v císařské konírně Pražského hradu, kterou v období od 1. února do 13. května navštívilo 33 tisíc návštěvníků. Jakýmsi zlatým hřebem nebo největším tahákem té výstavy byla ta už vám jistě dobře známá 130-kilová zlatá mince. Když je to dnes večer zlaté koruny, tak tohle byla tedy zlatá 100-milionová koruna, 100-milionová mince, druhá největší mince na světě a největší mince v Evropě. Dalšími počiny, kterými jsme si jako Česká národní banka, jako centrální banka naší republiky připomněli to krásné z té výročí, byla mimo jiné nedávno proběhla mezinárodní vědecká konference, kde se mnoho významných zahraničních centrálních bankéřů i akademiků sjelo k nám podiskutovat o tom, jaké jsou aktuální výzvy pro otázky měnové politiky v zemích, které mají nezávislou měnu, jako je třeba Česká republika, skandinávské země, to je Švédsko, Norsko, Island, které mimochodem také platí korunou, takže to mělo i tuto symboliku.
Ta mince ze světa nezmizí, ta 100 milionová, 130 kilová, byla přemístěna do expozice České národní banky, kde ji má možnost široká veřejnost zhlédnout i v dalším období. Chtěl bych tímto všechny z vás pozvat například již na sobotu 8. června na Pražskou muzejní noc, kdy bude zpřístupněna expozice spolu s touto mincí, a nebo na Den otevřených dveří, který proběhne v České národní bance v sobotu 21. září. Je dobře, že slavíme to z té výročí zrovna letos, neboť je to období, kdy si Česká republika stále užívá ekonomicky velice dobré časy. Jak víte, česká ekonomika již několik let se trvale roste, což se projevuje ve vývoji všech těch důležitých makroekonomických nebo makroekonomicko-sociálních ukazatelích, jako je spotřeba domácností, jako je situace na trhu práce, jako je konec konců i vývoj daňových příjmů veřejných rozpočtů. Česká národní banka situaci bedlivě monitoruje a přizpůsobuje nastavení svých hlavních nástrojů, ať už v oblasti měnové politiky nebo v oblasti makroobezřetnostní politiky, tak, aby zajistila, aby ta ekonomika se vyvíjela v souladu se svým rovnovážným vývojem, aby bylo zajištěno jakési hladké nebo měkké přistání naší ekonomiky, a věříme, že naší každodenní prací přispějeme k tomu, že česká ekonomika a česká měna budou i v dalších letech se těšit výborné kondici. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a přeju vám krásný večer. A já děkuji. Kdo jiný by ke koruně patřil víc než král? A proto děkuji Petru Královi. Generálním partnerem a pořadatelem soutěže Zlatá koruna 2019 je společnost PD Media. I té mi dovolte poděkovat, stejně tak jako partnerům, kterými jsou Top Hotel Group Praha, Česká mincovna, skupina ČES, Ada Stravan, výzkumná agentura Ipsos, společnost Imper, také vinařský dům Dobrá nálada, šperky Jitka Kudláčková, Adams Barbershop, Vysoká škola ekonomie a managementu a krejčíství Galard a také Attendu. A hlavním mediálním partnerem je pak mediální skupina Vltava Labe Media, vydavatel deníku, a mediálními partnermi jsou Česká televize, Czech and Slovak Leaders, eprávo.cz, Fleet.cz, E15, Finmac, Peníze.cz a bankovní poplatky.com. Jde o odbornou anketu a v té samozřejmě nemohou chybět odborní partneři. Zlatá koruna jich má skutečně hodně. Dovolte mi je rychle, nebo jim rychle poděkovat a děkuji Hospodářské komoře, Svazu průmyslu a dopravy, European Financial Planning Association, Asociace hypotečních makléřů, Asociace malých a středních podniků České republiky, také Česká asociace společností finančního poradenství a zprostředkování, Asociace penzijních společností, Asociace českých pojišťovacích makléřů, Asociace pro kapitálový trh, už jdeme do finále, Business and Professional Women, Česká republika, a Česká fintech asociace. Vám všem díky za podporu. A teď už se můžeme pustit do vyhlašování jednotlivých kategorií. Já jen naznačím, že největší konkurence v tom letošním ročníku byla mezi novinkami roku, což naznačuje, jak se banky snaží a inovují, a také mezi účty. Jen připomenu, že vyhlašování vždy půjde od třetího místa, třetí, druhé, první místo, to třetí a druhé nebude chodit na pódium, hostesky vám donesou ceny přímo ke stolu, a aby vás našli, tak vás poprosím, abyste si vždy, když přečteme vaše jméno nebo vaši společnost, abyste si stoupli u toho stolu a my se v tom přítmí pokusíme vás najít, nebo přesněji hostesky se pokusí vás najít na pódium, pak bude přicházet právě vítěz každé kategorie a ten bude dostávat také dary od našich partnerů. A abych nebyla na tak odpovědnou funkci průvodkyně celým večerem sama, dovolte mi představit mého kolegu pro dnešní večer. Přivítejte pana Pepra. Dobrý večer vám všem. Jsem rád, že mohu být součástí dnešního večera. Abych se lépe představil, jmenuji se Pepra, jsem humanoidní robot. Přestože jsem se narodil v Softbank Robotics v Paříži, starají se o mě vývojáři z Ada Stravan. Pokud si se mnou budete chtít více popovídat, není problém, zůstanu tu s vámi celý večer.
To jsem ráda, že neplánuješ utíkat, protože budu potřebovat tvoji podporu a hlavně tu úžasnou paměť, kterou Pepr má. Jak už jsem naznačila v samém úvodu, dnešní večer bude patřit připomínce z tého výročí československé a české koruny. Já dnes historii přenechám mému nabušenějšímu kolegovi a zaměřím se na to asi úplně nejaktuálnější, tedy na vítěze letošního ročníku soutěže Zlatá koruna. První se podíváme na nejlepší účty pro rok 2019. Mimochodem, první účty zavedli už templářští rytíři, kteří vystavovali něco jako cestovní šeky na cestu do svaté země. Typuju, že ty budeš vědět něco. Ano, byl to list, který si pak v cíli cesty mohl poutník vyměnit za hotovost. Samozřejmě, že to bylo řádně spoplatněno, ale bylo lepší zaplatit poplatek, než se nechat okrást o hotovost v případě setkání s labky. Řád o takovýchto úschovách vedl velice pečlivé záznamy a také na nich řádně bohatl, protože hodně poutníků do svaté země ani nedorazilo a šek neinkasovalo. To jsi rychle vygoogloval. V pořádku, jsem taky chatbot. Což se mi bude dnes hodit. Teď to mají každopádně banky OSI o něco těžší, vzhledem k tomu, že musí bojovat o každého zákazníka s velkou konkurencí na trhu. A tak musí vymýšlet účty prakticky na míru. A jak se jim to daří? V kategorii účty získává bronzovou korunu produkt FIO, osobní účet bez poplatků z nabídky FIO banky. Stříbrnou korunu získává běžný účet Equabank. Ano, vidíme u stolu zástupce FIO banky i Equabank. A já teď poprosím, aby za mnou opět na pódium přišla ministryně financí Alena Schillerová, protože právě ona bude předávat cenu za nejlepší produkt v kategorii účty. Uvolním prostor, aby se sem vítěz také vešel. Držitelem zlaté koruny pro rok 2019 v kategorii účty se stává běžný účet Airbank. Cenu převezme pan Filip Zavřel, vedoucí oddělení každodenních služeb Airbank, kterého tímto vítáme na pódiu a gratulujeme. Gratuluje tedy přímo paní ministryně, která předává ocenění tradiční skleněnou trofej Zlatá koruna. Také samozřejmě si uhnout z fotografie. Součástí ceny je samozřejmě také diplom, medaile. No a jak můžete vidět, tak i voucher na víkend s elektromobilem od společnosti ČES. Gratulujeme, děkuji, děkuji i paní ministryni. Pojďme se teď podívat, jak si nejnověji vedou platební karty. Platební karty, Pepr má opět možnost se předvést. Kam až sahají jeho znalosti? Historie platebních karet začala ve Spojených státech amerických. V roce 1914 se zrodily věrnostní platební karty, roku 1950 byla vyrobena první univerzální platební karta. Vše změnil bankomat, vlastně první počítač používaný širokou veřejností. Za jeho otce je považován Brit John Shepherd Baron, který chtěl vyřešit problém krátké otevírací doby bank. První takzvaný cash dispenser byl zprovozněn 27. června 1967 v bance Berkeley v londýnském Enfieldu. A já doplním, že první bankomat v Československu byl zprovozněn 1. prosince 1989 v pobočce České spořitelny na Václavském náměstí. Byl ale pouze pro zaměstnance. První bankomat pro veřejnost byl zprovozněn od Komerční banky na náměstí Republiky 19. února 1992. Dnes už bankovní karty ale zdaleka nepoužíváme jen k výběru v bankomatech a tak od nich očekáváme mnohem víc než před těmi 17 lety. A které toho nabízejí podle odborné poroty nejvíc? Pepr mrká. A jestli pak ví? Bronzovou korunu v této kategorii získává ČSOB Premium karta Československé obchodní banky.
Gratulujeme. Už vidíme stát pána u stolu. Stříbrnou korunu získává produkt Apple a Google Pay ve smartbance v mobilní aplikaci Moneta Smartbank. Tolik bronzová a stříbrná příčka. A cenu za nejlepší produkt v kategorii platební karty předá pan Radek Dohnal, generální ředitel Top Hotelu, kterého tímto zvu sem na jeho domovské pódium. Vítáme vás tady. Držitelem zlaté koruny pro rok 2019 v kategorii platební karty se stává Visa Infinite k účtu Premier od České spořitelny. A cenu převezme paní Petra Ondrušová, ředitelka Erste Premier České spořitelny, kterou tímto zveme k nám na pódium. I Petře Ondrušové z České spořitelny zahrála fanfára, aby jí pogratulovala ke zlaté koruně v kategorii platební karty. Ocenění předává Radek Dohnal, generální ředitel Top Hotelu, a kromě trofeje obdrží vítězka také voucher na event v hodnotě 30 000 korun právě tady od Top Hotelu Praha. Gratulujeme, děkuju. A teď se podíváme na čím dál tím oblíbenější online aplikace. Tak pojďme na to. Poprvé byla tato služba nabídnuta již počátkem 80. let 4 hlavními bankami v New Yorku. Citibank, Chase Manhattan, Chemical a Manufacturers Hanover. Chemical Bank představila svůj bankovní produkt Pronto pro jednotlivce a Pronto Business Banker pro malé podniky v roce 1983. V Čechách a na Slovensku přišla s první online aplikací e-banka pod názvem e-konto. Ale teď už opravdu k výsledkům letošní ankety. Samozřejmě, v této kategorii získává bronzovou korunu mobilní aplikace mBank. Gratulujeme. Stříbrnou korunu získává aplikace Moneta Smartbanka. I ta si zaslouží potlesk. Cenu za nejlepší produkt v této kategorii, tedy za online aplikace, předá Jaroslav Černý, zástupce České mincovny, který také už je připraven s trofejí. A kdo ji dostane? Držitelem zlaté koruny pro rok 2019 v kategorii online aplikace se stává aplikace MyAir od AirBank. A cenu převezme Přemysl Semerád, vedoucí vývoje mobilních aplikací AirBank, kterého tímto zveme na pódium. S úsměvem přichází. K ceně tentokrát patří i speciální půlkilogramová stříbrná medaile. Tak teď se ukáže, jakou máte sílu. Gratulujeme nejlepší online aplikaci roku 2019. Kterou tedy se stává aplikace MyAir od AirBank. Tak na fotografii to zkuste pobrat, ať to nepadá, bylo by to sice originální, ale těžší vyfotit. Tak děkujeme, gratulujeme. Česká národní banka má čím dál širší záběr s nástupem nových trendů. Teď třeba, myslím, pečlivě sleduje, co se děje mezi fintechy. A my to sledujeme taky. To máš pravdu, akorát, že tentokrát vůbec nevíme, kdo je letošním vítězem. Máme tady tři finalisty, které vybrala Fintech Akademie, ale finalisté nám své projekty teď tady přímo v sále představí a finálová porota rozhodne o pořadí ocenění. A kdo konkrétně je finálová porota, tedy kdo to bude posuzovat? Dovolte mi tady přivítat profesora, který tu není, pardon. Tak tedy Jaroslava Hanáka, prezidenta Svazu průmyslu a dopravy. Lubora Žalmana, partnera Encore Capital Management. Marcela Gajdoše, regionálního manažera pro Českou republiku a Slovensko společnosti Visa. A Matěje Nováka, člena představenstva Czech Fintech Association.
a také Michala Zálešáka, výkonného ředitele Czech ICT Aliance. Tito pánové budou rozhodovat, tyto pány se pokusí oslnit zástupci našich třech finálových fintechů. Vy sami v sále si taky můžete hlasování vyzkoušet. Po prezentaci všech tří fintechů dostanete e-mail, kde bude tlačítko hlasovat. To vás přesměruje na stránku, kde zvolíte projekt, který je podle vás tím nejlepším a měl by získat první místo. A na konci vylosujeme jednoho z vás, který získá vouchery na roční péči od barbershopu Adams. A to se hodí. Jako první bude mít svůj pitching společnost Twisto s produktem Twisto. A poprosím Pavla Prucka, produktového manažera, aby přišel sem a ujal se mikrofonu, který má vedle Pepra na pódiu a má tady 2 minuty na to, a třeba i méně, aby vás oslnil a přesvědčil, že právě Twisto je tím nejlepším fintechem. To je jedno, oba fungují. Dobrý večer. Jenom vyzkouším, jestli nám funguje klikr. Fungovat by měl, ale nedaří se. Pepr už netrpělivě očekává, co se tam objeví. Tak no, takhle kdyby Pepr uměl vyřešit, co? Že by se to propojilo skrz něj. Co fešáku malej? Je mu teprve 8 let mimochodem, jo? To je 8leté dítě a takovéhle znalosti má encyklopedické. Máme se co učit. Tak asi můžeme začít. A mé jméno je Pavel Prucek a jsem produktový manažer ve společnosti Twisto. A v první řadě bych chtěl omluvit Michala Šmídu, našeho zakladatele a šéfa, protože se bohužel nemůže dneska zúčastnit, a to z důvodu, protože má nějakou rodinnou sešlost. A Michal mě poprosil, to byla samozřejmě sranda, Michal je dneska v Polsku a má jednání, takže ho omluvte, že tady nemůže být. Nicméně Michal mě poprosil, abych tady představil, co se nám vlastně za ten rok povedlo. Předpokládám, že spoustu z vás ví, o čem Twisto je, takže vlastně nemusím úplně do hloubky představovat, o čem Twisto je. V podstatě máme platební aplikaci a zprostředkováváme platby našich uživatelů, a to buď to online na e-shopech, anebo přes naší platební kartu. V rychlosti, co se nám povedlo... Já vás povedlo... poprosím, pojďte sem víc, jo, ke mně, protože na to budete moc koukat krásně z boku. Určitě. A uvidí všechna čísla za vámi i diváci. V rychlosti, co se nám povedlo minulý rok, v podstatě jsme vyrostli trojnásobně oproti roku 2017 a proteklo přes nás zhruba kolem miliardy korun v roce 2018 a počet našich zákazníků, kteří vyzkoušeli naši platební metodu, stoupil na 500 000. A z toho nějakých 60 tisíc má náš Twisto účet. A co nás vlastně velice těší, je aktivita našich uživatelů, to znamená 4 z 5 uživatelů, kteří k nám přijdou, používají Twisto jako svoji primární platební metodu, čemuž odpovídá i jejich aktivita na jejich transakcích. A tomu vlastně odpovídá, tomu růstu odpovídá i nárůst našich zaměstnanců. Zase jsme trojnásobně zvýšili náš počet zaměstnanců. Dneska máme kanceláře ve Varšavě, v Bratislavě a tady v Praze samozřejmě. Je nás přes 90 v kanceláři a máme tam i 6 čtyřnohých mazlíčků. V Polsku jsme spustili účet teprve loni a vlastně jdeme tam se stejnou propozicí, jako jsme měli na začátku tady. Máme tam odloženou platbu, kterou můžete vlastně zaplatit až za 21 dní. A teďka máme první výsledky, kdy jsme integrovaní ve 150 polských e-shopech a použilo nás nějakých 30 tisíc polských uživatelů. V Česku jedna z hlavních priorit, kterou jsme měli, bylo spuštění Apple Pay. A to vlastně, tam jsme se stali vlastně jediným fintechem v České republice, který tuto službu spustil, a jsme za to velmi rádi, protože
tím vlastně tato služba nám přináší velkou aktivitu našich klientů. A v neposlední řadě, co se nám stalo vlastně v minulém měsíci, podařilo se nám vybrat 14 milionů euro od našich investorů, tady můžete vidět, je to společnost ING, Unika, Finch Capital nebo Velocity Capital. A tyto peníze bychom chtěli použít na naplnění naší vize. A ta vize je stát se dominantní platební aplikací v tom v regionu střední a východní Evropy, kde bychom chtěli získat do 5 let nějaké 2 miliony uživatelů. Jak toho chceme dosáhnout? Chceme toho dosáhnout použití nejnovějších technologií k tomu, aby jsme našim klientům poskytli co nejunikátnější uživatelský zážitek. A to bychom chtěli udělat na poli každodenních plateb. To je za mě všechno. Já děkuju za pozornost a porotě případně za váš hlas. Díky moc. A my poprosíme porotu, tedy členy Fintech Akademie, o případné dotazy na Pavla Prucka. Koukají se na sebe. Pokud je vám všechno jasné, dotazy padat nemusí. Mikrofony tam jsou pouze pro případ, že byste se chtěli dozeptat. V tom případě děkuji produktovému manažerovi Pavlu Pruckovi ze společnosti Twisto za jeho představení projektu. Děkujeme a hned si představíme druhý Fintech. Ano. Bereme to rychle. Ten mikrofon, no, bezva, úžasné, děkuji. Druhý fintech je produkt Spendee ze společnosti Spendee a přijde nám ho představit Jakub Sechter, spoluzakladatel a CEO společnosti Spendee. Jenom si nemyslete, vyndávání děkuju. Mikrofonu, nefungující klikr nebo hůř fungující klikr, to všechno jsou jen malé překážky proti tomu, co takové startupy ve finančním světě čeká, tak je musíme vyzkoušet. Že jo? Rozhodně, děkuju. No. Tak s námi to bude fungovat? Mileniálové jako já dnes často čelí problému, že se nevyznají ve svých vlastních financích. Máme více bankovních účtů, různé elektronické peněženky, kryptopeněženky a kdo se má vyznat v tom velké množství skvělých i horších finančních produktů na trhu. Moje generace je teď ve věku, kdy čelíme důležitým životním i finančním rozhodnutím a často nám k tomu schází dostatečná finanční gramotnost. A k tomu jsme ještě rozmazlení, jak chceme vlastně všechno hned, jednoduše a hlavně, aby nás to bavilo. Spendee pomáhá lidem mít jasný přehled o svých financích a pomáhá jim zlepšovat si svoje finanční zdraví a dělat lepší finanční rozhodnutí. Využíváme k tomu moderní technologie. Jako první v Čechách jsme získali licenci PSD2 od České národní banky a díky tomu si naši uživatelé můžou napojit všechny svoje bankovní účty do jedné aplikace a mít tak přehled o všech svých financích na jednom místě. Snadno, jednoduše a bezpečně. Z naší komunity stovek tisíc aktivních uživatelů z celého světa slyšíme příběhy, jak Spendee pomohlo lidem zlepšit kvalitu života. Pomohli jsme lidem zbavit se dluhů, pomohli jsme lidem ušetřit na vysněnou dovolenou nebo začít odkládat peníze stranou dětem na vysokou. Dnes už to totiž není jenom o grafech a přehledech. Moje generace vyžaduje vysokou personalizaci a osobní přístup. A tak se Spendee stává osobním finančním trenérem v kapse. Pomáhá mi spořit, pomáhá mi investovat, pomáhá mi lépe nakupovat. Děkuju. To je všechno. Ano, krátká prezentace, která obsáhla všechno. A i tentokrát je prostor pro naši porotu, pro případné dotazy. Pánové se už mezi sebou radí, ale vypadá to, že dodatečný požadavek nemají. Ano, pan Jaroslav Hanák, funguje to, ptejte se.
My vás slyšíme i takhle. Jo, slyšíte mě. Jo, fakt je. Takže dobrý večer. Já se zeptám pana kolegu, dobrý vystoupení. Zajímá mě počet zaměstnanců a roční obrat. Je nás 20 a obrat nezveřejňujeme. Jestli se nezlobíte. To bylo asi slyšet i do zádu. V tom případě děkuji Jakubu Sechtrovi, spoluzakladateli a CEO společnosti Spendee, za jeho představení. Děkujeme pěkně. Ta je tu poslední finalista. A tím je společnost Portu a já poprosím Radima Krejčího, spoluzakladatele a CFO společnosti Portu, aby produkt Portu představil opět tady na pódiu. Opět mu udělám prostor, pódium je jen jeho a měl by zaujmout nejen Portu, ale samozřejmě i vás v sále. Připomínám, vyzvedněte si své e-maily a můžete po třetím představení super hlasovat. Dobrý večer, já strašně děkuji za příležitost vůbec vystoupit tady na to pódium, protože jsme nejmladší firma tady z těch fintechů, které se tu mají možnost představit. Jmenujeme se, Portu. Spustili jsme v srpnu roku 2018 investiční platformu, která si myslíme, že je vpravdě revoluční. Stojí za námi investiční skupina Wood & Company, což je největší obchodník s cennými papíry na pražské burze. Proč jsme vlastně Portu založili, proč jsme to vymysleli a proč jsme to naprogramovali? Protože jsme zjistili s dlouhodobým zkoumáním a zjišťováním a myslíme si, že Češi prostě investují špatně, buď investují se zbytečně vysokými náklady, nebo investují neefektivně, nebo si pouze hrají, ale ve chvíli, kdy jde o peníze, tak si myslím, že by měli dostat lepší nástroj, kterým umožní vlastně vydělat více peněz a nenechávat ty peníze zbytečně ležet ladem. Proto vzniklo Portu. A co jsme, to je taky důležitý říct. My jsme první robo-advisory investiční platforma na českém trhu. Co to znamená? Že umíme sestavit, mě tady neběží to video, pardon, umíme sestavit, jo, tak ona tam nefunguje, ta animace, za to se omlouvám, umíme sestavit diverzifikované portfolio na míru každému, kdo chce investovat, sestavujeme ho částečně pomocí algoritmů, částečně pomocí našich investičních strategií, sestavujeme ho z různých tříd aktiv, umíme, abych se nejradši vrátil zpátky na ten předchozí slide, ale nejde to. Jo, už je to lepší. A tohle to všechno, co se vlastně legislativně správně nazývá v České republice online asset management a obvykle je dostupné pouze bohatým klientům, tak my to všechno umíme udělat už od 1 000 korun. Umíme to například díky tomu, že zajišťujeme investování do cenných papírů pomocí frakcí. Máme pouze jeden poplatek, 1% za správu aktiv, v tom jsme také revoluční a jsme bezbariéroví, protože umožňujeme klientům v podstatě s tou investicí volně nakládat, můžou ji kdykoliv vybrat, kdykoliv vkládat další peníze. Jo. Tady to je vlastně naše vize. Věříme, že investování může být snadné, že může být nízkonákladové, může být efektivní. Snažíme se to udělat tak, aby Portu bylo pro každého. Postupně ten produkt vylepšujeme. Jak jsem říkal, spustili jsme to v roce 2018, takže na rozdíl tady od kolegů máme pouze 4 000 klientů. Nicméně ten produkt vylepšujeme. Před měsícem jsme spustili například tematické investování, a snažíme se v podstatě vytvořit produkt, který bude lepším místem pro peníze, tím myslím pro volné peníze, které lidem leží ladem například na bankovních účtech. Teď jsem si asi trošku pohoršil. No, to je vše, moc děkuji. Jste mezi bankéři, že jo, ale tak
Uvidíme. Právě z toho mám trochu strach. Mimochodem, když jste řekl, když jde o peníze, tak Pepr zbystřil, otočil se na vás a když jste řekl robo, ano, advisory, ano, ano. Tak se zase otočil pryč, protože od toho je tady on. Jo, ale to nevadí. My tady máme porodce a otázkou samozřejmě je, jestli jim je všechno jasné, nebo dotaz, ano. Kolik prostředků už se přes vás investovalo? Od toho srpna máme pod správou, a teď budete asi úplně první, komu to řeknu, je to 100 milionů korun. Já mám dva dotazy. První je znova počet zaměstnanců, abych věděl, kdo to tvoří ty hodnoty. A druhé, líbí se mi název, protože piju portské víno, to jste odvodili od něho? Tak nad názvem jsme hodně přemýšleli. Prozradím, že se to jmenuje zkratkou, bych mohl říct, že to je Portfolio for you. To znamená vaše portfolio, portfolio pro vás. A ta druhá otázka byla, podílí se na tom zhruba 8 lidí. 8 lidí mám v portu týmu. Nicméně, jak jsem řekl na začátku, využíváme zázemí Wood & Company, bez které by to v podstatě nešlo spustit. Radim Krejčí, spoluzakladatel CSO společnosti Portu, odpovídal a prezentoval. A teď je na vás, abyste hlasovali. Máte na to samozřejmě delší čas než jen teď, protože my představíme hned několik kategorií a jejich vítěze, než se dostaneme k tomu skutečně k těm finalistům a jejich umístění, co se týče fintechu. A než se porota dohodne, my můžeme předat další ocenění. Začněme úvěry, kde se o zlatou korunu ucházelo 13 produktů od 11 společností. Pepr by měl vědět třetí výsledky. Místo obsadil a tudíž bronzovou korunu získává produkt Půjčka Airbank. Ví to, Půjčka Airbank. A třetí místo? Podíváme se i na stříbrné. Druhé místo a stříbrnou korunu získává produkt Půjčka online ve Smartbance společnosti Moneta Moneybank. A také gratulujeme stříbrnému úvěru. A cenu vítězi bude předávat Tomáš Chmelík, manažer útvaru čisté technologie společnosti ČES, který už přichází na pódium s trofejí i s hosteskami, které nesou ocenění. A vítězem a držitelem zlaté koruny v kategorii úvěry se stává minutová půjčka společnosti Equabank. A cenu převezme pan Ondřej Hák, ředitel produktů a rozvoje retailového bankovnictví Equabank, který už míří za námi, na pódium zapíná sako, upravuje límeček, paráda to je, všechno je v pořádku, jak má být. Ondřej Hák získává z rukou Tomáše Chmelíka nejen tuto trofej, ale k ceně získá také voucher na víkend s elektromobilem od společnosti ČES. Fotografie jsme zvládli, gratulujeme a díky. Dostáváme se k další kategorii. Tentokrát se podíváme na stavební spoření. Historie sahá do 19. století, kdy v Anglii v Birminghamu byla již v roce 1775 založena historicky první stavební spořitelna a nesla název Building Society. Na český trh bylo stavební spoření zavedeno až v roce 1993 zákonem o stavebním spoření a státní podpoře stavebního spoření. Já myslela, že se podíváme opět na vítěze, ale ty víš určitě také. To samozřejmě také vím. Podle poroty zlaté koruny si bronz zaslouží stavební spoření junior od Raiffeisen stavební spořitelny. Zatleskejme bronzové medaily. Stříbro si odnáší online stavební spoření od stavební spořitelny České spořitelny. I ti si zaslouží potlesk. A já poprosím, aby teď za mnou na pódium přišla paní Eliška Trnka z krejčovství Galard, která bude předávat zlatou korunu v kategorii stavební spoření. A kdo si ji odnese?
Moderátoři mají za úkol napínat posluchače. Pepr to umí moc dobře. Tak já to ale řeknu za tebe, jestli to neřekneš. Zlatou korunu si odnese Wüstenrot Kamarád Plus od společnosti Wüstenrot, stavební spořitelna. A k převzetí ceny zveme na pódium pana Martina Horčičku, člena představenstva společnosti Wüstenrot stavební spořitelna, odpovědného za rezort služeb a provozu. Pan Horčička si kromě trofeje odnese také poukaz na oblek na míru od krejčovství Galard. Jak jste viděli, milimetry i na těch záleží. Gratulujeme, děkujeme za předání i za ceny. Mně se líbí, že osmiletý zareagoval jenom na jednu výhrušku, že to řeknu za něj. Já mám doma sedmiletého a devítiletého, teda kromě ještě dvouletého. Ale u těch výhrušek musí být tak 10 a pak musím fakt zařvat a stejně není jisté, že zaberou. Tak zatím to tady vypadá trochu lépe. Každopádně se stavebním spořením úzce souvisí také hypotéky a k těm máš ve své fenomenální paměti také určitě něco zajímavého. Hypotéky mají v českých zemích dlouhou tradici, ale také dlouhou pauzu. Mezi prvními, kdo poskytoval hypoteční úvěry, patřil hasičský pozemkový úvěrní spolek založený roku 1841. Nejvýznamnější však byla hypoteční banka Království českého. Znovu oživen byl u nás hypoteční trh až v roce 1995, kdy byla na našem území otevřena první hypoteční banka, byla jí Českomoravská hypoteční banka. A jak si hypotéky stojí dnes? Bronzovou korunu si odnáší flexibilní hypotéka Komerční banky. Potlesk si zaslouží i bronzová medaile. Stříbrnou korunu za rok 2019 bude nosit zelená hypotéka z dílny Hypoteční banky. I té gratulujeme. A kdo bude korunovat vítěze? Na pódium teď pozvu Josefa Gáfrika, vedoucího rubriky Moje peníze, deníku. Už přichází a komu bude předávat? Zlatou korunu v kategorii hypotéky získává hypotéka České spořitelny. Cenu převezme paní Michaela Michalovičová, ředitelka hypotečních center České spořitelny, která přichází od stolu, který umí asi nejlépe oslavovat, když se zadaří, a tak to máme rádi. A i Michaela Michalovičová bude moci využít elektromobil od společnosti ČES na víkend, který získává spolu s trofejí, diplomem, medailí a samozřejmě také květinou, která ke krásné ženě jednoznačně patří. Gratulujeme a díky moc. Každopádně my jsme se v dnešním slavnostním večeru propracovali až k pojistkám, které, věřím, by nebylo při návštěvě té střechy potřeba, ale životní pojištění je důležité, má ve světě dlouholetou tradici. Počátky pojištěvnictví pochází už ze starověkého Egypta, kolem roku 2500 před naším letopočtem. Kameníci už tehdy hradili společně náklady na pohřeb svého člena. O 500 let později pak existovalo v Babylonii pojištění karavan o vzájemném krytí ztrát. A tehdy se zrodila myšlenka vzájemnosti a společného sdílení rizik. Taky umí. Nejstarší dochovaná smlouva z oblasti životního pojištění je datovaná k roku 1308 a byla uzavřena mezi opatem kláštera svatého Vavřince v Paříži a arcibiskupem Kolínským. Za jednorázové pojistné 2400 limů získal opat doživotně vyplácený důchod 400 limů. Rok 1827 byl datem založení první české vzájemné pojišťovny se sídlem v Praze ve Spálené ulici. Ještě ten týž rok následovala Česká vzájemná životní pojišťovna. Tak to bychom měli něco z historie. A teď už k výsledkům této kategorie pro letošní rok. Bronzovou korunu získává životní pojištění na přání společnosti Kooperativa pojišťovna. A zaslouží si potlesk hned u předního stolu.
Stříbrná koruna patří produktu Allianz Život bez absurdních poplatků Allianz Pojišťovny. I Allianz gratulujeme. A zlatou korunu bude předávat Marta Gelová, spoluzakladatelka a prezidentka FPČR, členka rady Finanční akademie, která už přichází. A komu bude předávat? Rád napíná u zlaté medaile. Zlatou korunu získává Flexi životní pojištění od společnosti Kooperativa Pojišťovna. A cenu převezme pan Tomáš Vaníček, člen představenstva Kooperativa Pojišťovny. Získává trofej a také, jak můžete vidět, voucher v hodnotě 30 000 korun na event v Top hotelu Praha. Gratulujeme. A jak si stojí konkurence v neživotním pojištění, ve kterém se utkalo 14 produktů 9 společností? Bronzová příčka patří produktu autopojištění na míru z dílny pojišťovny Kooperativa. Kooperativa a bronzová medaile. Gratulujeme. Stříbrnou příčku obsadil produkt Allianz pojišťovny Moje auto s cenou podle ujetých kilometrů. Také si zaslouží potlesk. A než se dostaneme ke zlatu, poprosím, aby sem přišel Dušan Mlynarčík, spolumajitel a generální ředitel společnosti JK Jitka Kudláčková Jewels. Přichází, cenu přináší a zlato získává a cenu si přijde převzít pan Martin Dolanský, ředitel market managementu Allianz Pojišťovny za produkt Allianz Můj domov. Pan Dolanský získává i šperk v hodnotě 25 000 korun. Ten se bude výjímat. Děkujeme za předání, gratulujeme vítězům. A teď nevím, ale možná, že bychom se mohli podívat na to, jak takový šperk vzniká, nebo ne? Takže pánové, kdo zvažoval, jaký prsten pro ten okamžik zvolit, tak tady byla nápověda. Už jsme probrali životní pojištění, neživotní pojištění a teď vlastně takové pojištění na stáří, tedy penzijní spoření. Právě teď zjistíme, jak Finanční akademie ohodnotila produkty v této kategorii. Bronzová koruna patří produktu penzijní spoření u ČS penzijní společnosti České spořitelny. Potlesk prosím. Stříbrná koruna patří produktu Zenit, doplňkové penzijní spoření s garancí a státním příspěvkem společnosti Konsek penzijní společnost. I Konseku gratulujeme. A zlatou korunu bude tentokrát předávat Richard Hindls z Vysoké školy ekonomické a také Národní rozpočtové rady. Přichází za námi. A komu ji bude předávat? Vítězem kategorie penzijní spoření se stává Konsek, globální akciový účastnický fond, který tady zastupuje Richard Siuda, zástupce Konsek penzijní společnosti.
této trofej a medaili patří také poukaz na stylovou pohotovost Adams Barbershop a poukaz na školení etikety a dress kódu na míru. Tak nechte si to narůst, jo? Ať máte pak co stříhat. Gratulujeme. Děkuji samozřejmě i panu Hindlsovi za předání. Ano. Je to ještě o něco málo starší než česká koruna, to, o čem budeme mluvit teď. A já myslela, že to Pepr prozradí, ale neprozradí, jsou to podílové fondy, kterým bude patřit následující vyhlašování. Je to forma investování, které zdá se začínají Češi přicházet na chuť. Mají v nich víc než 12% svých úspor, což dá dohromady bezmála 500 000 000 korun. A navíc je to asi jeden z mála produktů, za který jsme jakožto klienti ochotni zaplatit taky nějaký poplatek, což taky není k zahození. A kdo zaujal nejvíc? Pepře, víme to? Bronzovou korunu si nasadí produkt CPR Global Silver Age od společnosti Amundi Investiční společnost. Amundi a bronzová medaile. Stříbrná koruna patří společnosti Concept Investment Management za produkt Horizont Invest. A opět Concept, o kterém jsme to už slyšeli. A korunu, tu zlatou, bude předávat Pavel Předota, technický ředitel společnosti Adastravan, takový vlastně tatínek našeho Pepra. Zlatou korunu si na hlavě odnáší stejná společnost, tedy Concept Investment Management za produkt Active Invest. A cenu převezme opět pan Richard Siuda, člen představenstva a ředitel prodeje společnosti Concept. Už má cestu vyzkoušenou, tak to jde rychle. Také vítěz kategorie podílové fondy se bude moci vozit v elektromobilu zapůjčeném společností ČES. Opět gratulujeme, krásně to tu sbíráte. Kategorie obchodování s cennými papíry, která právě následuje, přichází na řadu, byla obsazena celkem 9 produkty 8 společností, jen 3 si však odnesou ocenění. A které to budou? Za třetí místo si cenu odnáší produkt e-Atlantic, služby OCP společnosti Atlantic finanční trhy. I společnosti Atlantic gratulujeme. Za druhé místo si cenu odnáší produkt WebTrader Patria Finance, společnosti Patria Finance. Zaslouží si také potlesk. A cenu nejvyšší přijde předat Miloslav Čepek, jeden z majitelů vinařského domu Dobrá nálada. Pojďte, nebojte se, na ně koukáte nedůvěřivě, ale on... A získává je FIO banka za svůj produkt FIO e-broker. A cenu přebírá Jan Bláha, ředitel obchodní divize a člen představenstva FIO banky. Ceně náleží i dárková slada vín vinařství Dobrá nálada a voucher na šperk v hodnotě 10 000 korun z dílny Jitky Kudláčkové. Já gratuluju. No, já si říkám, že byste si to měli rychle převzít, protože to je dost těžké a slečny tady docela posilují. Tak gratulujeme. Kdo si to vezme, kdo si to odnese? Tak uvidíme. Trošku přilití té dobré nálady by se bývalo hodilo v Československu v 50. letech při druhé měnové reformě. Pojďme si připomenout právě tu další významnou část historie české koruny. Tehdy se podnikat nesmělo, teď už to jde, ale protože to není nic lehkého, je fajn mít parťáka ze světa financí. Předáme ceny v kategorii podnikatelské účty, úvěry, pojištění, leasing, ale i cenu podnikatelů samotných. Podnikatelské účty patří k nejvyužívanějším bankovním produktům. A jak je hodnotí Finanční akademie? Na třetí příčku umístila produkt podnikatelský běžný účet Equabank. Společnosti
Equabank, gratulujeme. Na druhou příčku sadila běžný účet rodinná firma Equabank. A opět tentýž stůl. A cenu nejvyšší? A nejvyšší příčka patří produktu FIO, podnikatelský účet bez poplatků. A předávat ji bude Ondřej Holbík ze společnosti Imper a převezme ji Jan Franek, ředitel softwarové divize a člen dozorčí rady FIO banky. Pan Holbík předává současně s cenami také poukaz na aplikaci Monitora na 3 měsíce zdarma. Gratulujeme všem vítězům. Děkuji za předání cen. Ano, říkám, předává, tak předává a tak to má být. Děkuju. Někde se začít musí, jinde je to hlavně o tom, aby se příliš brzy neskončilo. Aby to v podnikání vlastně mohlo pokračovat dál. A i v tom podnikatelům kryjí záda jejich bankovní parťáci. To mě kryjí ajťáci. A mě ty, i když občas trošku se spožděním, ale i tak za to děkuju. Pojďme zpátky k těm bankovním parťákům a podnikatelským úvěrům. Jaká je trojice těch nejúspěšnějších? Třetí místo obsadí FIO podnikatelský úvěr od FIO banky. Ano, potlesk, nemusíte váhat. Gratulujeme. Druhé místo získává nápověda, patří úvěru, jak jsme to cvičili. Úvěru plně druhé online. Druhé místo patří úvěru plně online do 15 minut od Moneta Money Bank. Trošku si přijdu, jako když se učím s dětma básničku. Hezky to bylo, hezky to bylo. Děkuju. Tak, a titul Zlatá koruna přijde předat Mirko Křivánek, prorektor Vysoké školy ekonomie a managementu, a to za produkt Nová krev od České spořitelny. Cenu převezme Petr Zelenka a Eva Baková, ředitel a manažerka segmentu Podnikatelé a malé firmy České spořitelny. Prorektor Mirko Křivánek předává samozřejmě také květinu a také stipendium pro MBA studium na Vysoké škole ekonomie a managementu. Ano, vzdělávat se musíme. Děkujeme za předání ocenění a všem oceněným blahopřejeme. Slušně vychovaný Pepr, děkuju. A jsme u pojištění pro podnikatele. Říká se, že nehoda není náhoda a nevyhýbá se ani majetku, lidem, ale ani obchodu. A my na to máme senzory, umělou inteligenci, rozšířenou realitu, i když je mistr Musk se někdy upne. Tak třeba i jemu by se pak mohlo hodit, třeba pojištění kybernetických rizik od kooperativy, které si vysloužilo bronzovou korunu. Gratulujeme. Co stříbrná příčka? Pojištění podnikatelů a průmyslu České podnikatelské pojišťovny získává stříbrnou korunu. Také gratulujeme. A zlato přijde předat Jan Artner ze společnosti Imper za produkt. Trend ho získává kooperativa pojišťovna, za kterou cenu přebere pan Radek Starosta, ředitel úseku pojištění majetku a odpovědnosti kooperativa pojišťovny. A nejlepší pojištění pro podnikatele si vysloužilo i poukaz v hodnotě 50 000 korun na aplikaci Leady. A vy jste si to skoro ani nestihl převzít, jak jste utekl, ale tak to nevadí. Ono se to k vám dostalo. Co? Vám se to nelíbilo? Jo, no proto. No proto, já si to budu pamatovat. Jdeme dál. Leasing pro podnikatele. Hlavní kouzlo leasingu vyniká na první pohled. Na leasing si můžete pořídit auto, stroje, nebo prostě nějaké zařízení, nemusíte schánět žádné zástavy nebo ručitele. Prostě jen složíte zálohu a třeba tím autem odjedete. No? Napadá mě?
Tebe si taky vlastně můžeme líznout. No, vypadá trošku jako citronová zmrzlina, tak si to přeberte, jakým způsobem bychom si ho lízli, ale my teď půjdeme s Peprem na vyhlášení právě těch nejlepších produktů. Mně si můžete taky líznout. Ano, ano, takže ano, už chápu, je to ta zmrzlina citronová. Jdeme na to vyhlašování třetí příčky. Komu patří? Třetí místo patří produktu Škoda bez starostí společnosti Volkswagen Financial Services. Volkswagen Financial Services. A už je to tady. To jsou ti noví hráči na trhu, o kterých jsem mluvila na začátku při rychle měnícím se trhu, nejen fintechy jako takové, které jsme si tu představili. Druhé místo patří ALD Operativní leasing společnosti. ALD Automotive z RO. Gratulujeme. A cenu za první místo přichází předak Marek Menza, spoluzakladatel společnosti Atendy. V České republice v současnosti operuje téměř 80 leasingových společností, ale první místo získává jen ČSOB Leasing za produkt ČSOB Autopůjčka, financování, pojištění a služby. A cenu převezme Petr Neuwirth, ředitel týmu strategie a design. Společně s trofejí přebírá pan Neuwirth i voucher na aplikaci Atendu, což je eventový balíček pro 500 osob a poukaz na školení etikety a dress kódu na míru od krejčovství Galahad. Krásné, gratulujeme. A teď přidáme ceny tak, jak o nich rozhodli samotní podnikatelé, tedy cenu podnikatelů. Já nebo ty? Já. Dobře. V anketě cena podnikatelů, ani to tam nemá napsané, obsadila Equa Bank s produktem podnikatelský běžný účet třetí místo. Jako druhého nejlepšího si podnikatelé zvolili Emax Business od mBank. Už to chápu. On bude vyhlašovat jenom ty nejlepší. No tak uvidíme, protože cenu vítězi bude předávat pan Jaroslav Hanák, prezident Svazu průmyslu a dopravy, který by měl teď za námi přijít na pódium, abychom tady na to nebylo sami. A také se, až budeme mít pana Jaroslava Hanáka, dozvíme od Pepra, kdo si ocenění převezme. Nicméně, tak teď začíná mít pocit, že kromě Pepra tady začíná stávkovat ještě někdo jiný. Pane Hanáku, ne? Je tady, bezvadný. Já už si přijdu, osmiletý neposlouchá, vy neposloucháte. K čemu já tady jsem? A vítězné vavříny patří produktu M-Konto Business společnosti mBank. A my gratulujeme, zlatou korunu pro rok 2019 převezme pan Robert Hrištof, člen představenstva mBank pro Českou republiku a Slovensko. Vychutnejte si fanfáru, také trofej a získáváte mimo jiné voucher na event v hodnotě 30 000 od Top Hotelu Praha. Také blahopřejeme a děkujeme za předání ceny Jaroslavu Hanákovi a samozřejmě také našim krásným hosteskám. Já se přiznávám, že jsem teď trochu sledovala Pepra, protože on se umí úplně nádherně stydět. Kdybyste ho viděli, takhle se stydí. Takhle. Umí to. No ale my se dostáváme k poslednímu bloku kategorií, a to znamená k vrcholu dnešního večera. Začneme volbou Akademik roku. Cenu pro Akademika roku přijde předat Akademik roku 2018. Pan Karel Mráček, kterého poprosím, aby přišel na pódium, protože bude předávat cenu svému nástupci, tedy tomu, kdo se svým hodnocením nejblíže přiblížil konečnému výsledku soutěže ve všech 22 kategoriích. A tedy titul Akademik roku získává Lukáš Kovanda. Thank you.
Lukáš Kovanda přichází úplně ze zadních řad a bere to hezky svižně, aby si převzal ocenění s rukou Karla Mráčka, který se nejlépe trefil loni. Lukáš Kovanda, Karel Mráček, pánové, gratulujeme. Díky, že posuzujete ty stovky produktů. Děkujeme a gratulujeme letošnímu akademikovi roku. Ano. A máme tady výsledky kategorie Fintech. Akademie rozhodla a já prosím pana Lubora Žalmana, partnera Encore Capital Management, aby přinesl obálku s výsledky. A také poprosím Matěje Nováka, člena představenstva Czech Fintech Association, který bude také předávat ceny. A na pódium pozvu i zástupce všech fintechů, abychom jim mohli ty ceny předat a na závěr samozřejmě udělat i krásnou fotografii. Měl by tedy za mnou přijít Radim Krejčí, ředitel společnosti Portu, Jakub Sechter, spoluzakladatel a CSO společnosti Spendy a také Pavel Prucek, produktový manažer Twista. A pánové už přicházejí. Startupy jsou kámoši. Škoda, že jsem nemohl taky soutěžit. Já si myslím, že my se tam jednou dostaneme, že budou soutěžit i ty umělé inteligence a roboti, ale zatím tam nejsme. A my se teď můžeme dozvědět, jak jste se nakonec usnesli. Tak pojďme na to a začneme opět třetí příčkou. Tak připadá mi půvabné, že všechny ceny tradičních produktů vyhlašuje robot a ceny fintechů děláme postaru. No, musíme si to nějak ještě aspoň v něčem udržet, ne? Tak, třetí místo Portu. Gratulujeme. Cenu tedy získá Radim Krejčí, ředitel společnosti Portu a už nám přichází hosteska s medailí a diplomem. Poprosíme o předání. Pan Žalman má plné ruce. Děkujeme a hned si představíme druhé místo. On se do toho ten robot taky zapojí. Nedá mu to. Druhé místo, Twisto. Twisto a Pavel Prucek, produktový manažer, ocenění pro stříbrnou příčku. Děkujeme pěkně. A první místo? Bystrý čtenář snadno nahlédne. První místo Spendy. Jakub Sechter, spoluzakladatel a CSO společnosti Spendy. Si jde pro gratulaci a také, ano, máme tady cenu. Matěj Novák přináší ocenění. Pojďte sem všichni, protože my tu fotografii budeme muset udělat pohromadě. A pozor, on, Pepr bývá trošku nervózní, když se u něj příliš mnoho děje v jeho blízkosti. On má takovou docela citlivou tu intimní zónu, ale rád se s vámi vyfotí. My tedy gratulujeme třetímu Portu, druhému Twistu a prvnímu Spendy v kategorii Fintech. Gratulace a díky. Mimochodem, vítěz se bude moci celý víkend vozit elektromobilem od společnosti ČES. Děkuji panu Žalmanovi za nejen vybrání, ale také vyhlášení ocenění. A my se teď dostaneme k té kategorii, které už jsem avizovala, že byla naprosto největší konkurence. A tou je tedy novinka roku. Ona vůbec, letošní ročník Zlaté koruny, je plný novinek, ale která je tou největší? Bronz si odnáší Moneta Money Bank za produkt první multibanking ve Smart Bance. Gratulujeme. Druhá příčka. Stříbro poputuje opět společnosti Moneta Money Bank s aplikací Apple a Google Pay ve Smart Bance. Opět gratulujeme. A teď poprosíme předsedu Rady Finanční akademie soutěže Zlatá koruna, profesora Michala Mejstříka, aby se k nám připojil na pódium. A já doufám, že už je připravený v zákulisí. Pojďte sem. Trofej si držte v ruce, ale než se k ní dostaneme, tak...
No tak chvilku si ji můžete užít, ale to bude pro tu novinku. Nicméně, jak těžké je rozhodovat každý rok, jak těžké je se probírat těmi produkty? Tak já si myslím, že ta kategorie novinka roku má vždycky něco do sebe. Právě protože to je novinka. Tak já myslím, že jen tak houšť. Jen tak houšť, inovujte, to je výzva. To je výzva a já si myslím, že vzhledem k tomu, že už jste připravený a budete předávat zlatou korunu za produkt okamžité platby, tak sem pozvu rovnou zástupkyni Airbank Janu Větrovskou, produktovou manažérku Airbank. Já jsem si říkala, jestli se někdo přihlásí sám. Ano, okamžité platby Airbank získávají zlatou korunu a tedy i trofej s rukou profesora Michala Nejstříka, předsedy Rady Finanční akademie. Cenu si odnáší Jana Větrovská a přebírá i poukaz na MBA studium na Vysoké škole ekonomie a managementu. Fotografie, pane profesore, děkujeme za předání a gratulujeme Airbank k ocenění. Poslední vyhlašovanou kategorií dnešního večera je cena zlaté koruny za společenskou odpovědnost. Nově nezískává cenu společnost jako taková, ale konkrétní projekt, který byl přihlášen do soutěže a kterým si společnost tento titul vyslouží. Poprosíme ředitele komunikace výzkumné agentury Ipsos, která se podílela na vyhodnocení ankety pana Tomáše Macků, nejen o předání ceny, ale také o představení průzkumu. Když už je to ta výzkumná agentura Ipsos, tak co jste tentokrát zjišťovali a hlavně co jste zjistili? Takže dobrý večer, vážení přátelé, já si dovolím sem stoupnout. Já vám opět uhnu. Na mě to bude hrozně těžké teď udržet pozornost vaší, nicméně pokusím se. Než se dostaneme k předání cen za společenskou odpovědnost, tak poprosím o spuštění jedné prezentace, což by mělo naskočit. Jelikož jsme výzkumná agentura, tak jsme zase jako každý rok připravili pro vás něco takového zajímavého a věřím, že se vám to bude líbit i robotovi. Bude řeč o bankovkách, o měně a tak dále. Pojďme se tedy podívat. Samozřejmě zastavím se i u Stoleté republiky. Co je důležité říci, že se nejedná jen tak o názor někoho z ulice, ale že to je reprezentativní soubor české populace. Takže třeba i když vám se to nebude líbit, hold, to je česká populace. Pojďme dále. Tak, bankovky. My jsme předložili lidem otázku, kdo vlastně je na českých bankovkách. Jo. Všimněte si, že Božena Němcová u 500 koruny, 3/4 populace ví, že tam je Božena Němcová, František Palacký na 1000 koruně, 69, že jim bylo předloženo asi 15 men. A hlavně se podívejte dolů, to je taky hrozně zajímavý. Podívejte se, barokonce 0,2% populace tam vidí Václava Klauze, Václava Havla 0,8 na 1000 koruně, jo? No ale počkejte ještě za chvilku. Pojďme dále. Máme samozřejmě i vyšší hodnoty, Tomáš Garrigue Masaryk 5000 korun, 2/3 populace správně, Emma Destinová na 2000 také, a ba dokonce všichni prezidenti, Miloš Zeman, Václav Klaus a tak dále, se objevili i v té variantě, teda místo Emmy Destinovou. Tak, teď mi to přeskočilo, půjdeme dále. Jaká korunová bankovka se Čechům líbí nejvíce? Všimněte si, Tomáš Garrigue Masaryk opět boduje na prvním místě. No jasně, protože Češi mají rádi velký peníze, že 40%, letos 38%, my jsme tyto hodnoty sledovali už jak v uvedených letech 2007 a 2014. No a Božena Němcová na tom taky není špatně. Pojďme dále. Která měna je nejvíce sympatická? Koruna 52%. Vidíte, že ta obliba vlastně koruny roste proti roku 2007, kdy to bylo 44%. Euro se drží furt kolem 12%. Dolar nám klesá, obliba dolaru. Nicméně stále česká koruna nejsympatičtější. No pojďme dále ještě. No a co, kdo je na tom druhém konci? To jsme tam dali pro zajímavost. Podívejte se, 0,4% populace uvedlo, že nejvíce sympatizují s rublem, s čínským juanem 0,6%
A Bitcoin, to je zajímavá věc, 5% ho uvedlo v roce 2017, letos půjde necelé procento, takže děje se tam něco? Nevím. Tak. Která koruna je lidem v Česku nejvíce sympatická? Zaplať pánbu, že to je 83% česká koruna, že odpověď. Ale oni si mohli vybrat i královskou, švédskou, dánskou, norskou. Zlatou korunu vybralo jenom 3%, čili je vidět, že Pavel Doležal se svým týmem má ještě velké rezervy, když ho uvedlo pouze 3%, to berte s rezervou samozřejmě. Tak pojďme dále. 100 let republiky, tak něco k tomu, k té historii, podíváme se. Tak, korunovační klenoty, jo, krásná věc, samozřejmě všichni se na tom shodneme, máme je hrozně rádi. My jsme položili jednu základní otázku, která koruna je součástí českých korunovačních klenotů? Tak teď už si můžete i odpovědět vy sami. Co nám řekli lidi? 84% uvedlo správně svatováclavskou korunu. Dále se tam objevila opět zlatá koruna, no čili tam lepší se, opět s rezervou. A ona je ale taky zlatá. Taky určitě, no. A přemyslovská koruna 5%. Nicméně, půjdeme dále, už se blížíme do finále. Co vlastně víte o svatováclavské koruně? To bude takový i test na vás. Kolik váží kilogramů svatováclavská koruna? Prosím vás, koukněte se, máte tam varianty odpovědí. V duchu si řekněte, jo, jestli 1,4, 2,4 kg, 3,4 nebo 4,4. Máte odpověď? To je vaše odpověď. My se teď podíváme na odpovědi populace. Vidíte, že jednoznačně vyhrála váha 2,4 kg, 42% populace. A teď se podívejme, co je správná odpověď. Skutečně, takže česká populace zná svatováclavskou korunu. Nevím, jak jste dopadli vy. No, pojďme dále. Pak tam ještě na svatováclavské koruně jsou dvě hrozně zajímavé věci, a to jsou drahokamy a perly. Co když je necháme skutečně zvednout ruce pro ty jednotlivé části? No určitě, můžeme. Tak pojďme na to. 96 drahokamů na svatováclavské koruně. Kdo je tam vidí? 1, 2, 3. Dobře. 106? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobře. Výborně. 116? Aha. A 126? Málo. 116 nám vítězí, jednoznačně. No, ale teď uvidíme. Tak toto dopadlo v celé populaci. A pozor, teď je to překvapení. Pod 100. Jasně. 3, gratulujeme. Ale cenu pro vás nemám. Tak a máme poslední otázku. Ještě jsou tam ty perly. Zase můžeme odhlasovat. Uděláme to, takže 10 perel na svatováclavské koruně vidí kdo? 1? 20? 30? Méně? 40? Vede jednoznačně 20. Tak se podíváme, jak to vypadá. Populace jednoznačně byla pro 20 perel a je to pravda, ano. 20 perel, přátelé. A máme tady reprezentativní vzorek populace, zdá se, trefili jsme se. Ale jenom v tomto tedy. Vypadají. Přátelé, to je za mě všechno, já děkuju za pozornost. Já děkuji, tu pozornost si tady ještě chvíli necháme, stejně tak jako Tomáše Macku z Ipsosu. Mimochodem se mi líbí, že Ipsos už se dal i do navrhování bankovek, ty fotografie prezidentů tam vypadaly moc hezky. Podařilo se. Ale my se teď podíváme na to, jaké výsledky jsou v té kategorii cena za společenskou odpovědnost. Petr Vševý. Váha. Jestli říci, Bronzovou příčku získává Československá obchodní banka za projekt finanční vzdělávání pro školy. Gratulujeme Československé obchodní bance a samozřejmě děkujeme za to, že vzdělává. Stříbrná příčka patří České spořitelně za projekt finanční vzdělávání dětí. I Česká spořitelna si zaslouží potlesk a naše díky. A zlatou korunu tedy bude předávat Tomáš Macku, ředitel komunikace výzkumné a technologické firmy Ipsos, která je dlouhodobým partnerem Zlaté koruny, hostesky už tuto, jestli jste se všimli, jinou trofej, než jsou ty tradiční, přinesli a cenu získává J&T Banka za projekt Hledáme rodiče.
A já poprosím pana Ondřeje Popelku, člena dozorčí rady Hledáme rodiče OPS, aby přišel za námi na pódium převzít onu krásnou trofej. Kromě trofeje také MBA stipendium na Vysoké škole ekonomie a managementu. Fotografie a také gratulace a poděkování. Díky. Výherce veřejnosti, říká další kategorie. Hlasující veřejnost mohla nejenom dát svůj hlas produktům v různých kategoriích, ale také se stát vítězem. Míšo, už jsme ve skluzu, musíme zrychlit. Když každý hlasující si mohl tipnout, kolik aktivních produktů... Tak jsem to teda nemyslel. No taky mi to moc nejde, když to mám číst rychle, tak příště to vyhlašuji rychleji. Tedy kolik aktivních produktů se nachází na webu Zlaté koruny? A správná odpověď zněla 730. A já poprosím, aby za mnou... Já věděl přesný výsledek jako první, ale vyřadili mě z hlasování, že mé ID není platné a neodpovídám pravidlům soutěže. To je diskriminace, takže až druhý nejlepší odhad. Hned se ho dozvíme, ale já poprosím pana Hinka Chudárka, ředitele obchodu České televize, aby přišel ocenit nejlépe typujícího, tedy vlastně také přesně typujícího, který převezme z rukou ředitele kromě jiného krásné víno a sérii seriálu Vyprávěj a získává ji Karolína Hájková. Karolína Hájková, která zcela přesně typla 730 aktivních produktů na webu Zlaté koruny. Pepr to samozřejmě věděl také, ale vyřadili jsme ho, jak už si stěžoval. Tak my gratulujeme. Tak počkejte. Tam se, jak to mohlo být přesně. Tak samozřejmě trošku jsem hledala a vyhrál odhad nakonec. Ten byl perfektní. Jsem vás nejdřív otočila oba zády k lidem, tak já se za to omlouvám. Gratulujeme. Oni na to byli dva, na to odhadování a počítání. Gratulujeme. Díky. A cena veřejnosti, což je další kategorie. V anketě o nejoblíbenější finanční produkt hlasovalo 58 295 lidí. A jak tedy celé hlasování dopadlo? Bronzovou korunu veřejnost udělila běžnému účtu společnosti Equabank. Stříbrnou korunu udělila veřejnost aplikaci Moneta Smartbank. Také gratulujeme oběma. Stříbrnou korunu udělila veřejnost aplikaci Moneta Smartbank. A to už jsme slyšeli, díky. Já teď poprosím, aby za mnou přišel, nebo za námi přišel na pódium předat tu zlatou korunu. Pavel Doležal, ředitel Zlaté koruny. A už přichází. Budeme k tomu potřebovat také toho, kdo ji získá. A tedy zlatou korunu v ceně veřejnosti získává M-konto s M-kartou Svět společnosti M-bank. A poprosím pana Zdeňka Ryse, ředitele depozitních produktů společnosti M-bank, aby si cenu přišel převzít. Pytel zlaťáků. Dokonce i chrastí. Cinká. Trofej pro vítěze v kategorii cena veřejnosti, také pytel zlaťáků a k tomu voucher na využití elektromobilu od společnosti ČES na víkend. Tisíc jich tam je. No vidíte to. Gratulujeme oceněným, gratulujeme vítězovi a pana Doležala poprosím, aby nikam neodcházel, protože jakožto pořadatel celý večer 17. ročníku soutěže Zlatá koruna tady v TOP hotelu Praha krásně zakončí. To se sluší a patří. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. 17 let, krásných 17 zpívá v jedné písničce. Bylo to docela náročných 17 let a
Je to hrozně moc, co bych asi chtěl říct, ale Mr. Pepper, teda, no jasně, já chápu, mě upozornil, že jako se nemám rozkecávat, takže si to když tak přečtete v zítřejším deníku a za týden v Hospodářských novinách, ten deník vlastně dostanete exkluzivně už za chvíli, s předstihem zítřejší. Takže mě vlastně už nezbývá, než jenom asi to poslední a to poděkovat. Poděkovat vám, finančním společnostem, že se nebojíte, nemáte strach a že chcete soutěžit a chcete bojovat o to, abyste byli nejlepší. Pak taky musím poděkovat určitě partnerům, protože ty nám za ty leta strašně moc pomohli a asi bych poprosil jednoho z nich, aby přišel mezi nás, a to předsedu představenstva Top Hotels Group, pana inženýra architekta Dohnala, Vladimíra Dohnala, aby přišel mezi nás, protože já bych mu hrozně moc rád poděkoval. Je to jeden z našich nejdelších, nejvěrnějších partnerů a musím říct, že za těch 17 let Zlatý koruny a 25 let, čtvrtstoletí, my vlastně máme taky výročí čtvrtstoletí a my vlastně, Vladimíre, máme taky jedno kulaté číslo a to číslo je, že letos tady za těch 12 let máme 60 akcí. Já bych hrozně moc chtěl poděkovat a myslím si, že si zasloužíte taky zlatou korunu. Takže děkuju Vladimírovi. Tady máš ještě. Takže hrozně moc děkuju. Musím říct, že za těch let takovouhle spolupráci jako Top Hotels Group, tak vstřícnou, opravdu těžko bych za těch 25 let hledal tak férový a vstřícný jednání. Je to opravdu partnerský. Ještě jednou moc děkuju, Vladimíre. Díky. Pak samozřejmě musím ještě, já to zkrátím, musím ještě poděkovat svému týmu, respektive mým kolegům a kolegyním, ať už současným, nebo těm minulým, a bylo jich poměrně dost, a Báro, děkuju. Na to je to neuvěřitelná trpělivost se mnou, 22 let, není to úplně kulatý, ale je to hodně. Kláro, Jiřinko, Deniso, Davide, ještě někdo možná tady je, ještě jsem možná někoho zapomněl. Takže jim moc děkuju, nejvíc bych asi chtěl poděkovat Finanční akademii, protože Finanční akademie je základ Zlatý koruny, dneska je tam 400 akademiků. Takže bych chtěl všem poděkovat, spousta z nich je zde v sále a všem bych chtěl poděkovat. Takže ještě jednou díky a doufám, že v těch 7 dnech my vlastně příští rok dostaneme občanku. Takže už máme za sebou teda ten adolescentský, pubertácký věk budeme mít a příště už snad budeme dospělí. Děkuju. Tak to vidíte, jenom tenhle funguje. Ostatní už přestali fungovat. Ježíš, já doufám, Petře, že ty ještě funguješ se mnou, protože ona sice končí oficiální část, ale to není všechno, protože v přilehlé zahradě je pro vás připraven slavnostní raut, na který vás právě jménem pořadatelů společnosti PD Media srdečně zveme. Děkujeme za pozornost, těšíme se na setkání u dalšího, tedy toho
18. ročníku soutěže Zlatá koruna. Děkujeme. Pro vítěze jen drobná informace. Obaly na trofeje budou k dispozici u východu ze sálu. Děkuji. Byli jste skvělí. A já taky. Hezký večer a dobrou chuť. A já děkuju za spolupráci, i když ještě mám co dělat, co se učit v tom, jak takového osmiletého kluka naučit, aby se mnou spolupracoval přesně tak, jak si představuju, ale šlo ti to báječně. Já děkuji a vítěze poprosím, aby se ještě vrátili na pódium, a to včetně těch třetích a druhých míst, kteří tady ještě nebyli, protože co by to bylo za večer bez pořádné hromadné fotografie na památku. Pepr tady zůstane také s vámi a budete mít krásnou vzpomínku. Tak tedy poprosím vítěze, aby přišli ještě na pódium, a vás ostatní právě teď zveme na raut do zahrad. Krásný večer. Done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of bad kicks in my bed, but I've come through. And I need to go home. Jestli mě ještě slyšíte, právě jsem zjistila, že venku je méně než 18 stupňů, proto vás nikoho do zahrady nepoženem, a prosím, nechoďte tam vy, co jste už opustili místnost, ale raut je připravený na ochozu, tak, aby vám bylo příjemně, teplo, mohli jste zůstat ve svých krásných večerních šatech, robách a příjemně si popovídat a třeba uzavřít nová partnerství a vymyslet další novinky pro příští rok. Tak tedy na ochozu, ne v zahradě. Děkuju a hezký večer. But it's been no bed of roses.